Jo, je. Takhle tady sedíme, do bluba hledíme a dobře moc víme, že Katrin už nepřijde. Linda tady natáčí mě, já tady stojím a jsem jako ta píča. Hanka tady sedí, Pele si leští, jenže žádný nemá, má jenom kleští. A on dobře ví, že to kleští bolí a bolí a bolí, bolí, bolí. Teď se tady směje, dej jí vidět pod prsenka, mají zelenou. Jo, to tak, to vidíte sami, jau, jupi, mezi fakem se von glou. Musíme něco vymyslet.